Tak už nahrávám. On prostě bude chodit za mnou, ať jdu kamkoliv. Tak prostě budu žít akorát z genku, no. Jdi do toho blůčka, ať to máme nahraný. Jo, tak se koukej. Koukej, jdu si dávat blůčko, Syndro, kde pak jsi, abys mi s tím hodila? Hele, už jde, koukej. Hop, tak si dám tady ty malý creepy. On tam byl Rengar. A měl kolikátej? 5. level. A já mám 3. Nice. Jdem na toho kreténa. What? To nemůžeš žuknout. OK, hele, Rengo. A on bude muset flashnout. Tak jo, tak jdu na žábu. Prostě takovýhle lidi bych normálně... To je... Nahrávej to, já to normálně pošlu na Riot. Jo, já jsem taky právě že založit někde na fóru. Jak poslal to blůčko, aby šlo po tobě? No pardele, soustředím se na jiné věci, úplně failuju kůky. Ježíš, já zrovna tohle nahrávám. To, jak už jsem postaral asi 3. v řadě. Aha. Nemyslím si, že by nějak záleželo tom, jestli to je ranked nebo normálka. Víš co je sranda, že já na té lince dělám víc než ta Fiora, protože jsem ranged. Dům a zas a čeká, až si půjdu pro ten buff. OK, jo. Ale za mnou do jungla. Tak já jdu jungli, já jdu normální counter jungli Rengarovi. Kurva, dostal slow. Jo, dobře. Hele, já tam nemám blůčko, protože Rengo má blůčko? Nebo kdo byl na blůčku? Ne, blůčko si právě to mašíruje někde zhruba tady. Protože ona si ho přeházela až kolem lance. Jako fakt? Hele, blůčko! Pojď! Bro! I'm here! Andeš! Hej! Hej! Ale... Hej! Ne! Já ho prostě musím zabít do té doby, než ta píča přijde. Prosím se, Giovanni! Giovanni! Nasrát, mám blůčko! Super! 10. minuta a máš první blůčko. Yep. Takovýhle. I can gank because Prdele. Syndra is idiot. I don't have levels. Nice. What? On má Tiamat už. Nice. Aspoň, že si šla na chvíli na svoji linku taky. Instaloknu, nenapíšu mid, přestože někdo napsal mid přede mnou. A napíšu, musím si vyzkoušet čempiona, proto instaloknu. A potom ještě to budu trolit, jo, no, tak jako, to je asi nejlepší odůvodnění, co jsem kdy viděl. Petru CRko. Relax, just let go.
Nice, mám 4. level, Rengar má 8. teďka a má dostavený junglerský item. Koukej, co stavím já. Film jde mi hodit i s tímhle creepem. Tak si naster. Já jdu feedit. Jak je anglicky, jakože nervy? Normálně nervous. Aha, já tady mám 3, tak to potom je. Já na ní nemám nervy. Furt nahráváš? Jo, furt to mám nahráno. Cannot go. Pěkně ten hit, pěknej ty vole. OK, aha, feedla. I will save you my friend. Prasolet is coming. Aha, na botu nám ještě padla věž, dobrý. Anička! Se Která má stunem. o 2 levely větší než já. LeBlanca je o 5 levelů větší. Já nemám manu. Nice. Já nemám nic vole, ani nápka. Kurní. Tak Ty jako vole to Rengar v účku. Nasrat Renga. 408, jo. Nemám nic vlastně. To už můžeš přestat nahrát, že ona to už